Hezký příjemný večer všem. Já se teď trochu omluvím, protože jsem úplně ještě vnitřně rozjařená, jsem se dozvěděla od Žerna Hořek Modrem od Janičky příjemnou informaci, tak jsem ještě v emocích velkých. Děkuji. Nicméně, jsem teda Radmila Telváková, přijíždím z Beskyd, kde pracuji, ale teď už vypadá, že zase i v Praze a často působí v Brně. Myslím, že jsem spíš průvodce, když se tomu říká coach nebo osobní terapeut, lektor komunikace. A zabývám se asi člověkologií, zase to je takový můj pojem. Baví mě zkoumat principy, souvislosti, jak se nám věci dějí, kdo jsme a kde jsme. A když bych to měla sjednotit, tak já si myslím, že se zabývám vztahy. Všeobecně vztahy. Co to je vztah? Vztah k sobě, k životu, k vám, k společnosti, k energii. Myslím, že existují, to je moje, vím nebo myslím, že existují jenom vztahy a že jsou to záměry, které se přitahují, a to je kontakt. Z mého pohledu je trochu průser, když ty záměry se míjí a my jako nechcem, aby se minuli. Jo? Takže já mám záměr tě jako dostat, a nebo aby si mi teď pomohla, nebo taky mám záměr, abys mě pochopila a vy mi nechcete dát, co chci a máte jiný záměr, ale já si s kamarádkama anebo s jakýmkoliv okolím vysvětlím, že vím, co potřebujete a záměr napasuji. A s tím umím dlouho žít. Tak tohle nějak já zkoumám, pozoruji, někdy je to komické, někdy tragické. Nicméně pravdou je, že já jsem se prostě rozhodla, že mám, že nemůžu teďka nic hrát, takže ono se to děje i teď, jo. Protože já mám zase záměr tady využít ten krásný čas, který jsem dostala, ale ve skutečnosti se trochu mění záměry. Já nevím, jak to mám udělat, protože jsem dostala téma vina a já jsem si ho nevybrala. A protože jsem teďka hodně zaměstnaná, tak jsem nějak se neskontaktovala perfektně s Magdalenkou, takže samozřejmě si psala maily, ale to není to o chybě. Chci jenom vysvětlit, že nejsem připravena na téma vina. A bylo to trošku složité pro mě. Ale jako je to náročné, jako nechcete nikoho urazit, my jsme o tom už s Magdalenkou mluvili, prostě nechtěla jsem nikoho urazit, taky mě rodiče nenaučili být dost zdravá a jako vzít si to nebo prostě odmítnout, takže to prostě nenajdete, když to nedostanete, jo. Já rodičům nic nevyčítám, já za to prostě nic se neděje, ale je to tak a já jsem se naučila, jsem se už říkat pravdu, říkat prostě, jak to je. Když prostě něco nemám, tak to nemůžu dostat, že jo, a nemůžu to dát. A takže já už se na rodiče nezlobím. Já se nezlobím ani na Magdalenku. Samozřejmě to nejde, ale prostě nevím teďka, jak tu vinu, jak to uchopit, jo, protože zase zodpovědnost je připravit se. Jo, já, pro mě nejde o mě, jo, ono nejde o mě, jde o ten večer. Jako vemte si, že mi tady přijdete, já vám pak, mi jde o to, ať se cítíte dobře, já vám nechci teďka lhát, že jsem připravena, když nejsem připravena, jo. No a vlastně, teď už vůbec nevím, mám z toho takový trochu trápný pocit. Nevím, jestli si rozumíme. Prostě chtěla jsem vám říct, že nejsem úplně připravená na téma viny. Vina, jsem trochu nervózní, nikoho neviním, žádná chyba se nestala, nicméně je to tak. A ono, taky to beru takhle, znáte to, věci se dějí, jak mají. Jo, věci se dějí, jak mají. Kdyby se to nemělo stát, tak prostě se to nestane. Takže já jsem s tím ztotožněná, proto vám to tak upřímně i říkám. Prostě stalo se. Jo. A teď já to přijímám. Jo, přijímám. Jsem to měla všechno, co jsem mohla. Víte? A my jsme se Magdalenkou velké přítelkyně. To prostě stalo se. Jo? Tak jsme to mohli hledat nějakou karmu. Já to už nedělám. Ne. Prosím vás, mohli byste mě teďka trochu uklidit, já se klepu, jestli mi rozumíte nebo ne. Ty to říkáš jenom proto, že to... Ne, já to neříkám jenom, tak já s tou upřímností to mám úplně stejně, je to fakt dobré, je to pořád. Fakt jo. No ale já teď jako my, já mám pocity viny. Já teďka nevím, jestli si rozumíme, jako můžete mě někdo prosím vás uklidnit.
Co kdybyste změnila téma z viny na víno? No a teď jsem úplně trapně, že tak jako, takže nemohli byste mě prosím vás trošku jenom uklidnit, já budu pokračovat, mohli byste mě prosím teď uklidnit, že mi rozumíte, trošku, no, že já jako nemyslím, že mi to máte říkat, já bych chtěla, abyste mě uklidnili trošku. Já bych chtěla se zbavit toho pocitu viny. Chcete obejmout? Pomoct. Já si že... Prosím. Takhle líbíte. Chcete obejmout? Ale ono nejde o to, jestli se vám líbí, jo? Prostě to já nevím, co to znamená třeba, jo? To by se mohli komunikovat o tom, co to znamená, že se vám líbí. Ale vy o té víně jste stejně už mluvila, tím, že jste mluvila o vztazích, že jo? Tam, jak se míjí ty záměry, tak to. Je to... Já nejsem vůbec, já jako nevím teďka, jestli to děláte jenom lidi. No tak ale tohle zase tak úplně ne. Nevině. A to já jsem nevěděla. Záměry se míjí. Ale já jsem to myslela úplně upřímně, jo? Ale nemusíte kvůli mě teďka se cítit trapně, jo? Jde hlavně o to, ať bych se v pohodě. Já jsem v pohodě? Já jsem úplně v pohodě. Tak takhle asi jako, já to beru jinak, jo? Hele, tak od, ne víno, jo? Ne víno, ale zpátky. Pokud byste někdy někdo potřebovali pomoc s odpuštěním, víte, že vám třeba někdo něco nedal, nebo že vám nedovolil, abyste měli prostor, nebo že třeba vás nepochopil, nebo že vás zneužil. Nebo kdybyste někdy potřebovali pomoc v tom, že nevíte, jak druhému přesně říct, že dělal chybu. Nebo že vůbec vysvětlit, že vy jste taky jedna velká chyba, jo? A nebo tomu panu Jevalovi, co máte v hlavě, a on vám také říká každou chvíli, že něco je chyba. Pokud byste potřebovali s ním pomoc, přijďte, já to potrestám. Já nevím, kolik je času, ale samozřejmě teda Magda takovou přijde, že necítí se vina. Pracuji, musím říct, že mám radost z toho, že čím dál tím víc, i když věci jsou zdánlivě v tu chvíli třeba tragické nebo bolavé, baví mě a těší mě, že v tom může být víc a víc humoru. Myšlenka chyby je tak vetkaná, mi se zdá, do nás, že mě by bavilo se bavit o tom, jestli chyba vůbec existuje. A pokud je chyba, tak že bychom ji třeba mohli brát jako možnost, a ne jako chybu, to znamená vinit se. Já jsem naprosto přesvědčena, že vina vůbec neexistuje. Je to dokonalá hra, abyste nemuseli cítit svoji zodpovědnost za pocity. Protože všechno, co se děje naprosto přesně, jak vy jste se rozhodli. Vy přímo ovlivňujete každý okamžik, každou situaci. A možná to přijetí zodpovědnosti nemusí být až tak jako náročné, ta zodpovědnost. Ale může to být lehké. Něco jako když se o něco rádi staráte. Jako když pečujete o něco a nenecháte někoho jiného, aby o tom pečoval. A takhle můžete pečovat o sebe. Přirozeně, zodpovědně pečovat o každý okamžik, který vy ovlivňujete a radovat se z toho, jací jste různě barevní. Myslím si, že stejně je nejtěžší nést nějak ty emoce, pocity, které v každou chvíli zažíváme jak počasí. Mění se vám také emoce různě jak počasí. A je vina, že je bouřka nebo že je víc jara, možná, že je chyba, že je teďka jaro, vidíte, ono to nenese nic. Tak asi tímhle vám nejlépe umím přidat sebe a to, co dělám. Asi můžete cítit, že mě to baví a zkoumám to. A už jsem i zjistila, že i kdybych nebyla kouč, terapeut nebo průvodce, zdá se mi, že to je takové moje osobní nastavení. Baví mě to, tím mohu víc poznávat sebe a osobozovat se. A radostně žít, vděčnosti za to, co je mi dáno v té barevnosti prožívat. Přeji vám krásný večer a děkuji za prostor.